Kdo jste co za masku, ano? Kostra. Kostra, ty jsi takový kostlivec, teda. Co jsi za masku? Ohníváka. Tak, ohnívá? Bára. Bára, asi? Za co jsi přišla? Víla. Víla. Panička pavoučí čarodějnice. Panička pavoučí. Ten pavouk, co jí sedí na hlavě teda, to bych se úplně polekala. Tak se projdím, dělej si kolečko, kolečko. Matyáš, Spider-Man, Matyáš. Tak se Matyášku, Spider-Mane, projdi. Míša Mach. Jak se jmenuješ? Míša Mach. Míša Mach. A teď se hezky projde ten duch. Míša. Já jsem Vojta a jsem strašně dílka Emílek. Čarodějnice Kačenka. Nikolka Čarodějnice. A Marenka? Šarenuješ se? Denis. Deniska Čarodějnice. Tak o. Tereska. Tereska. A co ty máš za masku? Dítě z hororu. Co? Dítě z hororu. Co? Dítě z hororu teda. A jsem Čarodějnice. A jmenuješ se? Linda. Linda Čarodějnice. Já jsem Emča Kostlivec. Já jsem Viktorka a jsem Čarodějnice. Viktorka Čarodějnice. Natálka Čarodějnice. Čarodějnice Natálka. Jak se jmenuješ? Viktor. Viktor? Viktor. A seš? Čilk. Čarodějnice. Čarodějnice. Já jsem Harry Potter. Vem si čarodejnici a běž.